Pokud máte volno a nevíte, co se u nás děje, nabízím několik tipů. Nejprve pozvánka do Centra tradičních technologií v Příboře na vánoční verzi výstavy Dřevěný svět. Ten je nyní doplněn o košatý barokní jesličkový příběh. 200 let staré dřevěné vyřezávané betlémové figurky jsou umístěny do stávající výstavy v příběhu, který prožívali lidé od 17. do 19. století. Od 1. prosince až do 2. února se můžete projít Štramberkem za betlémy, které jsou vystaveny v oknech a ve výlohách obchůdků. Pokud máte rádi prohlídku s průvodcem, pak na 10. prosince je připravena komentovaná prohlídka, která začíná v kapličce v Národním sadu v 16 hodin. V pondělí 6. prosince o 19 hodin v kulturním domě hrají Oldřich Kaiser a Jiří Lábus ve vizionářské komedii Žena za pultem 2. Zpívání s názvem Česko zpívá koledy je stále v plánu, a to ve středu 8. prosince od 18 hodin. Zatím ale není jasné, v jaké formě proběhne. V úvahu přichází například i přenos městským rozhlasem. Chystáte se navštívit Muzeum nákladních automobilů Tatra? Pak si přijďte podívat i na vernisáž výstavy Paměti národa o cestě Kopřivnice ke svobodě. To my chceme. Ve čtvrtek 9. prosince od 15 hodin. Chcete-li si zpříjemnit adventní čas, navštivte v sobotu 11. prosince od 10 do 16 hodin kopřivnické fojství. Budou se tu malovat plastové baňky či dřevěné ozdoby s vánoční tematikou. 12. prosince se koná adventní koncert Lašského dechového orchestru v kostele svatého Jana Nepomuckého v 15.30 ve Štramberku. Vstupné je dobrovolné. Jelikož se v Kopřivnici nekonal mikulášský víkend, připravili v kulturním domě pohádky a koncerty na jednotlivé adventní neděle. 12. prosince v 10 hodin se chystá nedělní pohádka pro děti v podání Kašpárkova světa o princezně Rozmařilce. V 15 hodin začíná koncert Na vlnách Laila v malém sále v kulturním domě. Stezka se zvířátky, kterou připravilo pro širokou veřejnost Mateřské centrum Klokan, bude pro velký zájem také instalována od 13. do 14. prosince v parku pod Mateřskou školou Pionýrská.